co všechno se dá v dnešní době sdílet a jaká by měla být a jaká jsou pro ta sdílení pravidla. Bude řeč s dnešním hostem Krištof Kruliš, analytik Asociace pro mezinárodní otázky, také přednášející na Metropolitní univerzitě Praha. Je se mnou ve studiu. Pěkné dopoledne. Pěkné dopoledne. Takže když mluvíme o takzvané sdílené ekonomice, udělejme si nejprve základní definici, o čem je vlastně řeč. Je to fenomén, který tady už byl asi dlouho, ale dostává určitou novou dimenzi právě internetem a tím, že vlastně internet vstupuje do vztahu reálného života. Každého z nás máme v mobilním telefonu, řada z nás už data, takže jsme vlastně každou hodinou připojeni na internet a můžeme ho využívat. A právě internet přináší určitou novou kvalitu do sdílení různých volných kapacit, ať už je to práce, ať už je to sdílení movitých věcí, může se jednat o sdílení automobilu nebo sdílení věcí, jako jsou vrtačky, takové ty věci, které nepotřebujete ke každému každodennímu životu, ale jednou za čas tu potřebu máte. Může to být nemovitosti, místnost na ubytování, byt celý nebo i i třeba chata, rekreační zařízení, ale jsou to i finance, je to kapitál a právě skrze internet se může složit několik donátorů na nějaký projekt nebo i třeba na koupit toho, na zainvestování nějaké půjčky. Nebo takže se bavíme třeba i o crowdfundingu. Crowdfundingu, přesně, to jsou určitě řada oblastí, které jakoby lze shrnout pod tohle ten pojem sdílené ekonomiky, nebo někdy se hovoří o kolaborativní ekonomice a ani ta terminologie ještě není úplně zcela ustálená a vyvíjí se, jen vlastně na vědeckých konferencích se dost často debatuje o tom, co je ten nejvhodnější termín. Ale vedle toho, že to má nějaký teoretický význam, tak to má i velmi praktický význam, protože samozřejmě ty, co se pohybují ve sdílené ekonomice, nějakým způsobem platí daně nebo neplatí daně, nějakým způsobem ovlivňují tržní prostředí, konkurenci těch zažitých tradičních poskytovatelů služeb a zároveň vstupují do vztahu se svými zákazníky, kteří třeba ne vždy pak už mají ty klasické postavení spotřebitele, jako známe z těch klasických vztahů tradiční poskytoval služeb, profesionál a spotřebitel. Takže my se teď v rámci sdílené ekonomiky budeme asi nejčastěji pohybovat na poli financování realitního trhu, služeb a řekněme dopravy. Ano, ubytování, doprava, to jsou vlastně ty dva hlavní sektory, kde dominují velcí hráči, velké platformy, které přichází z zahraničí, ale zároveň i v těch dalších sektorech, jako jsou právě finance, tržiště realitní, kde nemusíte prostě, máte alternativu k tomu jít na webové stránky realitní kanceláře, ale máte i té realitní tržiště, kde můžete vlastně přímo jít za tím, kdo nějakou nemovitost na pronájem nebo prodej nabízí. Takže všechno tohle to nějakým způsobem do toho patří. A pak jsou jednotlivé platformy, které nějakým způsobem utváří svoji službu, vytváří a do jisté míry více nebo méně splňují tu definici. Takže a to je další věc, která je velmi diskutabilní. A pak jsou také více nebo méně existující pravidla o tom všem s Krištofem Krulišem, kterého se právě na sdílenou ekonomiku můžete ptát na webu Radiožurnálu. Hostem dopoledního Radiožurnálu je Krištof Kruliš, analytik Asociace pro mezinárodní otázky. Bavíme se o sdílené ekonomice, víme, že můžeme sdílet kolo, auto, pracovní náčiní, sportovní, také byty a tak dále. Kdo u nás patří mezi ty hlavní hráče, pokud jde o sdílenou ekonomiku? Tak z těch hráčů, kteří vlastně ještě nějakým způsobem lze zařadit pod tohle ten souhrnný pojem, tak jsou to určitě ty velké platformy, které přichází ze Spojených států. Je to v oblasti ubytování platforma Airbnb a v oblasti dopravy je to zejména služba Uber. Ale vedle toho vzniká i řada lokálních evropských Hopin, Taxify v dopravě a jsou i velmi jakoby regionální nebo dokonce místní lokální služby obdobné Airbnb, které fungují třeba jenom v některých čtvrtích v Praze. Takže ten trh je nějakým způsobem se rozvíjí velmi dynamicky, zejména v těch prvních fázích, kdy roste vlastně z nuly, tak ty každoroční nárůsty
počtu uživatelů jsou opravdu enormní. Dá se říci, kolik lidí stojí na té jedné a kolik lidí stojí na té druhé straně? To znamená, kolik je těch, kteří své služby poskytují a kteří je na druhé straně zužitkovávají? Tohle to se dá říct velmi špatně, protože ono vlastně všechny ty čísla můžou velmi klamat. A ono vlastně do... Můžete se přihlásit a jezdit pro Uber a odjet jednu jízdu za měsíc, za čtvrt roku a už nějakým způsobem se zobrazíte v těch statistikách, anebo můžete jezdit opravdu každý den. Stejně tak v Airbnb můžete mít těch pitů třeba 8 a jsou opravdu lidé, kteří už se na to specializují a mají to svým způsobem jako hlavní činnost, že zajišťují chod tohoto svého malého něčeho, jako co by se dalo nazvat hoteliérstvím. Ale pak jsou to lidé, kteří nechají někoho přespat jenom v létě v jedné své místnosti a také jsou prostě registrováni přes Airbnb. Takže to je velký. A také jsou hoteliéři, takže je to hrozný nepoměr a říct jedno číslo souhrné je hrozně zavádějící. A dá se třeba pak počítat v takovými veličinami, jako je třeba počet lůžek, které se nabízí ve srovnání s hotelami. V Praze je to, myslím, 1%, které Airbnb nabízí vůči kapacitě hotelů, ale když se pak podíváme na tu obsazenost, tak tam pak třeba už se blíží tomu podílu na trhu vyššímu. Takže... Vy jste to pojmenoval docela hezky. Vy jste řekl, někdo to má jako příležitostnou činnost a někdo vlastně jako činnost trvalou. Rozlišuje to evropská nebo česká legislativa a jak vlastně legislativa pracuje s touhle sdílenou ekonomikou? Aby nedošlo k tomu, že se v rámci šedé zóny budou vytrácet peníze. Evropská legislativa to vlastně zatím nijak nereguluje a je to věc, kterou Evropská komise se vlastně tímhle s tím tématem zabývala teďka v posledním půl roce, přišla s nějakými doporučeními, kterými nějakým způsobem vymezila to a spíš vyjádřila své přání, aby členské státy přílišnou regulací tento fenomén zcela nezadusily v jeho samotném počátku. Ale zatím prostě neexistuje nějaká rámcová směrnice nebo nařízení, které by vymezilo i třeba tu definici sdílené ekonomiky. A je to samozřejmě pak věc těch jednotlivých států, ale je to věc i jednotlivých municipalit, obcí, protože řada těch regulací, těch pravidel vychází nejen z té celostátní úrovně, ale i z úrovně města, obce. Například v Praze máme regulaci cen taxislužby, maximální ceny, které může taxislužba od svého zákazníka požadovat. A to je samozřejmě věc, kterou se stanoví pak na základě nějakého zdůvodnění nedostatečné konkurenceschopnosti na trhu a nevyváženosti mezi zákazníkem a taxislužbou tím vztahem, tak už je to přes 10 let v Praze tuhle úroveň cenovou máme. A je to samozřejmě velmi zásadní věc, která pak reguluje nebo ovlivňuje i ty platformy, které nabízí v oblasti dopravy. Používáte i vy některou ze zmíněných služeb? Analytik byste to asi měl vyzkoušet. Něco jsem zkoušel, asi nebudu jmenovat, ale je to prostě způsobem jiný zážitek. Je to něco, co i vzhledem k tomu, že tam používáte tu moderní technologii, nemusíte vyndávat z peněženky peníze, máte zaregistrovanou svoji kreditní kartu, kterou vlastně už za tu službu automaticky zaplatíte, tu cenu vám to automaticky vypočte, vy se o nic nemusíte starat. A jistým způsobem je to i bezpečnější, jako když musíte se myslet na to, abyste měl hotovost pro nějakou danou cestu, a tak tohle je zcela bezpečné a je to zároveň velmi transparentní, třeba i z hlediska daňového, je to tyhle ty platformy a není to jenom Uber, ale to jsou ty ostatní, které vlastně umožňují platit právě přes kreditní karty a vlastně je to jediný způsob, jak lze zaplatit za takovouhle službu, tak jsou pak velmi dohledatelné a mají nějakou elektronickou stopu všech těchto transakcí, takže jsou svým způsobem na EET připraveny už v současnosti. Jiný zážitek, ale také jiný zákazník, i o tom bude řeč hostem dopoledního radiožurnálu je dnes analytik Krištof Kruliš. Říkal jste, že to je jiný zážitek, což je nepochybně pravda, bydlet u někoho v soukromí a bydlet u někoho někde v drahém hotelu je rozdíl, ale určitě to přináší i jiný typ zákazníka, vlastně někoho jiného. Souvisí to s generační výměnou? Ano, do jisté míry. Je to samozřejmě o tom, že mladí mají víc tíhnou k tomu mít prostě mobilní data i ve svém telefonu. Je to i věc třeba jazyková. Samozřejmě, když poskytujete služby
a zejména, když je poskytujete v rámci té velké zahraniční platformy, tak ona staví do značné míry na tom, že mají zavedenou klientelu právě cizinců. Třeba Uber má přes 30% zahraniční klientelu, kteří vlastně tvoří tu poptávku po službách. Takže i když poskytujete služby, tak samozřejmě nějaká jazyková vybavenost se tam předpokládá a to může samozřejmě i v našem regionu hrát svoji roli. Takže je to generační záležitost, ale ne zcela neprostupná. Jakým způsobem vlastně tyhle, řekněme, velké nebo i menší služby mají zajištěno to, že tu službu skutečně dostanu a dostanu ji v odpovídající kvalitě? Vy jste mluvil o tom, že ta rizika jsou minimální, protože platby jsou bezhotovostní, ale to jsme se ještě nedostali vlastně k tomu koncovému spotřebiteli. Tak ono vlastně... Ještě když teďka se budeme bavit samozřejmě o těch velkých platformách, tam se opravdu dá hovořit o spotřebiteli, protože na druhé straně vždycky stojí nějaký podnikatel, ať už teda má licenci oficiální třeba v té dopravě taxislužby nebo nemá, ale pak jsou i ty platformy, jako jsou třeba mezistátní, meziměstské jízdy, v současnosti třeba Jízdomat, BlaBlaCar, tyhle si společnosti, kde opravdu jsou v kontaktu dvě osoby, ani jedna nemá postavení podnikatele, takže vlastně se nedá hovořit ani o spotřebiteli, takže i tam pak už ten jiný zážitek spočívá v tom, že vlastně je to spíš taková jakoby přátelská záležitost. A my v současnosti zakládáme spotřebitelské fórum, ústav, který by se měl věnovat právě postavení zákazníků ve sdílené e-commerce a v jednotlivých platformách, ale zároveň i těch, kteří ty služby poskytují, protože oni vlastně sami svým způsobem jsou v postavení nějakého spotřebitele vůči té platformě, která nějakým poskytuje software a zprostředkovává jak tu stranu nabídky a poptávky. Ale kdyby se měl tedy vrátit k těm velkým platformám, tak u nich platí to, že oni velmi se snaží jakoby ingerovat, zasahovat do toho, jak ta služba vypadá. A zároveň se říkají o mnohem větší provizi za to zprostředkování. Uber například chce až 25% za zprostředkování z každé transakce z těch peněz, které jsou zaplaceny za tu cestu. Ale za to vlastně nějakým způsobem nabízí tu klientelu a zároveň těm zákazníkům nabízí nějaký standard. A podle toho, jak ta služba je, jsou v současnosti v Praze existují dvě služby, Uber Pop a Uber Black. A Uber Black je ta vyšší standard služby, kde se prostě nějakým způsobem garantuje to, že řidič by měl vystoupit z auta, otevřít dveře, měl by být oblečen v saku a měl by nabídnout vodu klientovi a snaží se teda ta platforma pak jakoby i vyškolit ty své jednotlivé poskytovatele k tomu, aby ta služba byla opravdu na té úrovni. A pak je ta lidovější, dá se říct, služba Uber Pop, kde prostě ta... Skočím do taxi. Vysoká, přesně tak. My jsme nezmínili ještě jednu oblast, nebo vůbec jsme se k ní nedostali, a to je oblast, řekněme, financování. Crowdfunding znají Češi u nás zejména v souvislosti třeba s financováním nějaké knížky, s financováním cesty žlutých trabantů po světě a tak dále. Ale existuje i dluhový crowdfunding. Tam se mohu zapojit i já jako amatérský bankéř, řekněme. Je to tak. A v Čechách je to z toho důvodu, že vlastně po dlouhou dobu jsme tady měli crowdfundingy, kteří byli se zabývali tím charitativním crowdfundingem nebo odměnovým crowdfundingem, to znamená nějaká aktivita, kterou dáte na internet a ostatní lidé vám mohou na ní přispět a za to dostanou třeba nějaký drobný předmět nebo nějakou věc, kterou vy třeba se zavážete vytvořit, tak třeba tu knížku, kterou napíšete, tak pak od vás obdrží. Nebo charitativní, který opravdu má nějaký všeobecně prospěšný účel a lidé se prostě složí na to, protože si myslí, že je to dobrá věc. Ale a do Čech už vlastně v loňském roce přišly, nebo začaly se rozvíjet i ty platformy dluhového crowdfundingu a v letošním roce dokonce i ty podílové equity, takzvané crowdfundingy, kde vlastně se více lidí složí na to, že si koupí třeba pak nějaké podíly ve společnosti a dá jí jakoby do rozjezdu financování, které má tu výhodu, že je nemusí vracet, není to půjčka, ale je to prostě vklad do nějakého základního kapitálu a ta společnost pak může mnohem více růst. Podíl ve společnosti si umím představit, jak si koupím něčí dluh a jak ho dostanu zpátky. Je to o tom, že
Čechách, v Česku, když chcete financovat a máte nemovitost, tak máte velmi levné finance, můžete jít do banky, dostat hypotéku, ale pokud nějakým způsobem máte omezení, že vám banka nedůvěřuje z nějakého důvodu, nebo nemáte právě nemovitosti, kterými byste je za svou půjčku ručili, tak pak se dostanete do segmentu spotřebitelských úvěrů a na to se právě zaměří crowdfundingové dluhové platformy. Snaží se tedy konkurovat těm zavedeným tradičním poskytovatelům spotřebitelských úvěrů a nabídnout tu možnost, že vy popíšete nějakým způsobem, co chcete udělat s těmi penězmi, které od lidí vyberete. A investoři se mohou složit malou částkou, mohou zainvestovat třeba 100 korun, 1000 korun. Opravdu ten DAF se může složit na to, že naplní ten požadavek třeba 100 tisíc nebo 200 tisíc na to, že někdo si chce založit kavárnu nebo chce třeba odjet někam do zahraničí, se vzdělat, ale férově popíše, k čemu ty peníze chce použít a zároveň, jakým způsobem věrohodně je relevantní to, že v budoucnu je také může vrátit. Na co si nejčastěji lidé půjčují? Je to právě dáno tím, že když si můžete půjčit od banky s hypotékou, tak ta úrokové sazby jsou tak nízko, že tuto platformu zatím nemáte důvod využívat. Takže jsou to opravdu tyhle ty spotřebitelské úvěry, opravdu začátek mikropodnikání, nějaký malý podnik, který si chcete založit a potřebujete na to rychle sehnat, půjčit si peníze a zavážete se prostě těm ostatním lidem postupně vrátit. Krištof Kruliš, analytik, je dneska hostem dopoledního radiožurnálu. Už za okamžik přidám vaše otázky. Ptáte se na sdílenou ekonomiku? Krištof Kruliš, analytik Asociace pro mezinárodní otázky, je dnes hostem radiožurnálu. Mluvíme o sdílené ekonomice a vy jste vlastně říkal, že vznikla s nástupem internetových technologií. Já ten internet vnímám jako nástroj. Ale proč vlastně, z jaké potřeby vznikla sdílená ekonomika? Tak motivací samozřejmě je tolik asi, kolik je účastníků sdílené ekonomiky, ale kdybychom se měli zamyslet nad nějakým souhrnem, tak asi se proměňuje to, jakým způsobem přistupujeme k samotnému životu, k volnému času a jak chceme s volným časem naložit. A zejména ta mladší generace se začíná víc a víc vážit právě toho, že je sama s pánem svého času a může si stanovit svůj harmonogram. A může třeba i vystřídat různé věci, aniž by nějakým složitým způsobem musela vytvářet, budovat svoji klientelu. Opravdu můžete v jednom dni ráno jezdit v rámci dopravy, právě nějaké té platformy v dopravě, můžete někoho někam odvést. Potom můžete uklidit po nějakém hostovi v svůj pokoj, který jste mu pronajali na 5 dní, na nějaký třeba jeho rekreační pobyt. A večer můžete sednout k internetu a promýšlet ty vydělané peníze, do které půjčky byste zainvestoval, aby vám v budoucnosti přinášela úroky. To znamená, je to o tom, že když chcete, máte potřebu opravdu pracovat, vydělat peníze, tak můžete se na to soustředit a pak, když chcete jet být se svojí rodinou, s dětma, s manželkou, s manželem, tak máte tu možnost, tu svobodu prostě nějaký čas ty práce nevzít. Nevýhoda je to, že nemáte žádnou placenou dovolenou, což je pro někoho může být dost věc, kterou by těžko ožil. Jakým způsobem se bude přelívat ta sdílená ekonomika na úkor té klasické? Já jsem četla, že například Čína odhaduje, že podíl sdílené ekonomiky na jejím HDP bude v roce 2020 10%. Už je docela vysoké číslo u tak velké země. Je to dost, ale ono to vždycky fungovalo nějakým způsobem. To sdílení je teďka jenom je to více možná statisticky zachytitelné právě proto, že ty transakce probíhají přes internet. Ale dosud ten rozvoj je, že většina těch platform mám nezajistí plnohodnotný příjem. Je to při výdělku většinou. A o tom, že současná ekonomika třeba nevytvoří tolik částečných úvazků, no, po kterých by byla poptávka právě vzhledem k té změně životního stylu.
A je tohle alternativa, když ty tradiční dodavatelé nedokáží mít vlastně tu potřebu mít zaměstnance, který by přišel třeba jenom na 4 hodiny do práce, tak tohle je alternativa pro ty lidi, kteří tu práci chtějí třeba mít jenom takhle na částečný úvazek a nechtějí být zcela ženy na mateřské nebo na rodičovské dovolené, i muži nechtějí ten čas trávit zcela jedním stylem, tak mohou ho proložit i právě nějakou takovouhle výdělečnou přivýdělkem. Píše vám 53letá paní Marie Skladna, která nemůže sehnat práci, píše ve svém věku, v mém věku už je to dosti obtížné. Mám nějakou šanci v rámci sdílené ekonomiky? Kam se mám podívat, co byste mi poradil? Tak jsou určitě servery jako třeba hlídačky.cz nebo Juvek, kdyby byla řemeslně statná, ale jsou i věci jako hlídání dětí nebo i takové ty drobné úkony, posekat někomu trávník, složit někomu nábytek z nějaké nejmenované nábytkářské společnosti, kde si ho musíte složit sám. A další prostě záležitosti, vyzvednout někomu obleč z čistíny nebo dělat víkendový nákup, to jsou všechno věci, které skrze tyhle ty platformy velmi propracované, je to v zahraničí, ty společnosti jako TaskRabbit, to opravdu tohle to všechno v tom svém portfoliu mají. V Čechách to začíná postupně nabíhat. Je to o tom, že čím víc lidí to bude využívat a nabízet své služby a zároveň je poptávat, tak tím ty platformy budou životaschopnější a budou i atraktivnější, protože tam vždycky najdete to, co potřebujete. Když mluvíme o těch platformách, tak vy, abyste vlastně mohl udělat analýzu, kterou jste ve vašem ústavu vydali, musel jste ty platformy poznat, důkladně je prozkoumat. Viděl jste mezi nimi něco skutečně kuriózního, nebo o čem jste si řekl, tak to bych nečekal? Tak pro mě to bylo spíš takové potvrzení toho, že opravdu jsou to většinou takové startupy, to znamená lidi s elánem, jsou opravdu přesvědčeni do toho, co dělají a mají opravdu snahu i právě s těmi idejmi, o kterých jsme hovořili, v tom zajišťování možnosti užití volného času, tak jsou přesvědčení o tom, že prostě dělají něco, co je prospěšné a co je vlastně, že mají prst na tom tepu toho vývoje. Takže je to velmi příjemné se s nimi o tom bavit a je to určitě obohacující pro toho člověka, který to třeba analyzuje. Analytik Krištof Kruliš je dnes hostem Radiožurnálu. Krištofa Kruliše se ptá Adéla z Pardubic. Píše, hlídačku dětí anebo paní na úklid v domácnosti bych potřebovala. Jak mám ale zaručeno, že si pustím do domu někoho důvěryhodného? Odpovědí sdílené ekonomiky vlastně na tohle to je. A nikdy samozřejmě to nedá zaručit 100%. Bezpečnost je vždycky velmi důležitá. Je to o tom zamyslet se nad tím a nebýt samozřejmě nějak bláhově důvěřivý. Ale odpověď sdílené ekonomiky na tohle je, že většina těch platform umožňuje systém hodnocení, kde dosavadní ti, kteří už někoho využili na tu službu, napíšou mu referenci, popíšou, jakým způsobem tu službu poskytoval, v čem byl dobrý, v čem byl špatný. A tím systémem referencí se postupně eliminují ti, kteří to nedělají s nadšením, ti, kteří to nedělají dobře a naopak se motivují k tomu ti poskytovatelé, aby to dělali dobře a dělali to s nadšením a to je vlastně ten nástroj k toho, aby se zvyšovala ta větší pravděpodobnost toho, že jdete do někoho, kdo tu zodpovědnost bude mít. Samozřejmě nikdy se to nedá zaručit 100%, ale je to nástroj, který k tomu přispěje. Reference a recenze, tedy co když budu mimořádně rafinovaná zlodějka a nechám si od svých přátel nebo si vytvořím nějaké falešné profily a sama na sebe napíšu ta nejlepší hodnocení. To riziko tady samozřejmě je vždycky. To se asi eliminovat nedá. Další věc je, že i tyhle ty platformy, většina těch, kteří tady tu službu mají propracovanější, mají i nějaký systém doplňkový k tomu systém pojištění, co znamená zase samozřejmě pojistky ne vždycky pokryjí všechno a je tam řada výjimek, ale nějaké základní jistota toho, že když se stane nějaký exces, že je šance třeba ještě získat nějak od pojišťovny nějakou kompenzaci, tak tady je. Samozřejmě vždycky je to o posouzení té individuální situace a jako s pojištění to vždycky funguje tak to funguje i v sdílené ekonomice.
Honza píše, děkuji za zajímavé povídání. Nových platform je mnoho. Existuje nějaká stránka, kde by člověk našel kompletní přehled platform? Já si myslím, že ono je to tak jakoby živé, že vznikají nové a zanikají, protože ne všechny se udrží, a tak nějaký jakoby centrální registr platform sdílené ekonomiky. Zatím o něm nevím, ale dá se určitě sledovat. Třeba my jsme udělali tu studii pro Ministerstvo průmyslu a obchodu a snažili jsme se jich tam co nejvíc jmenovat, takže je ke stažení na stránkách Ministerstva průmyslu a obchodu nebo na našich stránkách Asociace pro mezinárodní otázky, tak třeba v té naší studii řadu těch platform, asi i těch, které fungují v České republice, najdete. A jinak Google, internet, Seznam, jakékoliv vyhledávače, které k tomu pomohou. Zdeněk z Nového Města píše, bydlím na Praze 1, kde je Airbnb velmi aktivní, krátkodobé pronajímání bytu je ale ideální pro totální zdevastování domu, zejména turisté z civilizovaného západu vám dovedou ze společných prostor domů udělat společné smetiště. Je to riziko, je to o tom, že samozřejmě hotel je nějakým způsobem vybaven a připraven na tyhle ty alternativy a rezidenční dům, kde se jeden z majitelů bytu nebo nájemce rozhodne pronajmout byt nějakému turistovi, a zejména pokud je to tím stylem, že v tom bytě sám nebydlí, opravdu celý nabídne, tak už pak nemá takovou kontrolu nad tím, co se v tom bytě děje, jestli tam třeba nedojde nějakému celonočnímu mejdanu. A problém je, může být v tom, že všichni jsme nějakým způsobem třeba tolerantní, ale někdo více, někdo méně, ale je velmi těžké tolerovat, chápu, prostě někoho, kdo bydlí v rezidenčním domě a vystřídá se mu tam za týden několik lidí, kteří tam vlastně opravdu přijedou jenom se bavit. Takže a dělat něco, co by vlastně ve svém vlastním rezidenčním domě nedělali. Takže samozřejmě je to o domluvě, je to o tom, že i ten poskytovatel, kdo nabízí tu službu přes Airbnb, vlastník toho bytu nebo nájemce, který to umožňuje, by měl mít souhlas při nejmenším vlastníka té nemovitosti, měl by být v nějakém dorozumění s těmi ostatními uživateli a obyvateli té nemovitosti a i třeba přispět ve zvýšené míře na takové věci, jako je odvoz odpadu a vodné stočné, pokud nemá vlastní měřidlo ten byt. Prostě společné užívání. A měl by to férově přiznat a dohodnout se s ostatními, jak moc přispět do toho společného balíku peněz, kterého se to hradí. Krištof Kruhliš, analytik Asociace pro mezinárodní otázky, nám dnes dal nahlédnout do světa sdílené ekonomiky. Díky za to, ať se vám daří. Děkuji za pozvání.